To trvalo s Karlem nějakých 20 let určitě, že jsme se spolu viděli skoro denně. Nebo já jsem jezdil na koncerty s Láďou Štajdlem, tak jsme se střídali u volantu. Láďa měl tu výhodu, že když jsme byli z Prahy, tak hned usnul. A mě to bavilo, měl Mercedes a jezdím Mercedesem, v té době to bylo. A ještě za hranice, no, nádhera. Ještě by mě zajímalo, vy samozřejmě musíte si ty plíce držet v pořádku. Jste kuřák, nebo byl jste někdy kuřák? No jo. Já jsem do takových 37. Po koncertech jsme kouřili. Normálně jsem kouřil, dokonce jsem kouřil tvrdé černé cigarety, které se jmenovaly žitánky, francouzský. Ale zase to byl pravý takový ten tabák. A pak když Dáda přišla do jiného stavu s Felixem, a ona taky pokuřovala tak nějak, tak si říkal, Dádo, prosím tě, neměli bychom přestat kouřit, když jsi v tom. A tak jsem jako provokativně tu cigaretu típnul, abych šel příkladem, že jo. A ona tak ještě dva dny, a pak asi taky nebylo nejlíp, tak to taky típla. No a od té doby Felixově 38, takže vlastně 39 let už nekouřím.